Zeptejte se v divadle, kolik jsou ochotní za to dát, aby jsme to vyhodili. Napíšu hned po přenosu. No, ale vy jdete, a jdete do pečkárny, ano. Že jo? A takže končí to tím, že vy jste v té pečkárně? Ne, tam končí je večer, tam je zavřeno? Ne? No, tam je kvůli nám právě otevřeno, oni jsou tak hodní, že to tam kvůli nám držejí. Dokonce i pan Vrátnej z pečkárny v tom hraje, hraje v tom skvěle. Už jenom kvůli tomu doporučuji divákům, aby se na to přišli podívat. Jmenuje se Boris a myslím, že bude rád, že jsem ho tady zmínil a stojí opravdu za to, pokaždý si vymýšlí různý dialogy a otázky, kterými klade, které jsou někdy dost... Jo, vy tam s ním mluvíte jako? Jo, já s ním mluvím, protože on hraje opravdu Vrátnýho. On hraje opravdu, na to je dobrý. Na ten David je v tomhle nápaditej. A mluví německy? Ano, někdy. Jako, že jste... Jo, tak to už je už nápaditej Boris, ne David. No, to už si dělá texty sám. Ale tak to je docela zajímavý koncept, ale takový se mi zdá smysluplnej, nebo váže se to k tomu tématu dobře? A ono to z toho... Vy to hrajete v tém divadle, v Rokoku? Nebo... Ano, jdeme z Rokoka do tak to není do toho tak daleko. Paláce není, je to vlastně nahoru, doleva, doprava. No. Je to je takových 10 minut toho audiovolku, přesně to vyjde, že to tam končí a jde se do toho druhého patra, který je historicky věrohodný, jak to vypadalo tehdy obložený dřevem a tam to končí. Ale teď jste udělal chybu, že tady o tom vůbec mluvíte, protože si představte, že si na vás někdo počká, až půjdete. Řekne, je donutil, co tady děláš, ty vole, a zastaví vás. A vy budete říkat, já mám audiovolk, on říkne, to vidím, já mám taky doma audiovolk a co se má, a jako může vám to zhodnotit, že jo? Vy vlastně musíte dávat pozor, abyste tam šel jaksi bez nějakého rozptýlení. Já mám celkem štěstí, že mě se zatím tohle moc nestává, že by mě lidi zastavovali, zvlášť na Václaváku moc Čechů nepotkáte, takže... To je pravda, tam když člověk chce být jako soukromý, tak může jít na Václavák. Tam je to plný cizinců. Dřív museli do Německa, teď stačí dojít tam, že jo. Tam se stojí fronta na úplně jiný věci teďka, než na herce. Tak... Ne, na to se tam stojí fronta 30 let. Tam se stojí pořád na to fronta. Tak velká část z těch, co tam chodí, to hledají, protože sem třeba kvůli tomu přijeli. Hmm. No tak tohle je zajímavý. No ale počkej, teď jsme spolu hráli ještě v muzikálu. Hráli jsme spolu v muzikálu, ale tam jsem tě nevnímal. Já tebe, jo, ty mě ne, no. To, tam byly karty jasně rozdaný. Ne, on se Petr umí vypnout úplně jak. A tohle je zajímavý, že on vás nevnímala, vy jeho, jo? A vnímala jste ho jako, že vás nevnímá? Samozřejmě, samozřejmě. Jo. To jsem si byla velmi dobře vědomá, ale prostě oba dva jsme byli zaparkovaný někde jinde. Tak. Přesto nejel vlak. No a... Před rokem? Před rokem. Na muzikálu najednou? Skoro okolností se stalo to, že jsme se potkali, bylo to konkrétně na činohře teda, která se jmenuje Prezidenti, to je takový odporný název. Jo, a ty ale... jsi tam hrál premiéra nebo já tam co? Hraju premiéra. A Šárka hrála tvojí moji milenku, milenku, sekretářku. Taky. No tak to je, co se mám tady, jako svým způsobem jsme chtěli tu charakterizaci role dotáhnout do maxima. Vypilovat to. Tak jsme si... Párkrát i po divadle spolu třeba sedli a pohovořili. Abyste si probrali ty charaktery a všechno. Takhle. No, no, ale tak to je klasický příběh herecký, ono to se tomu nelze divit, že jo? Hmm. A až přitom, když jste dostali vlastně ty role takový, že jste se tomu museli hodně věnovat, jste objevili sami sebe. Tak dá se to tak říct, nebo máš tomu něco? Ne. To je, ne, je to výstižný, ale je pravda, že vlastně... jsme prostě zjistili od prvního okamžiku, nebo od prvního, jak se začalo zkoušet, že si prostě rozumíme, že nám je spolu fajn a ono to šlo tak jako pozvolna. Pozor, ono je to taky závislý na věku. Hmm. Protože Ivanka říká, že kdyby mě poznala jako velmi mladá, že by jako to opravdu žádnému partnerství nespělo. Hmm. Já a pak má dokonce tak sprostou větu, že říká, že kdyby jako malý při dívání se na dívku na koštěti řekli, to bude otec tvýho dítěte. Takže by to považovala za úplný šílenství. No ale náhodou, já dívku na koštěti mám samozřejmě strašně ráda ten film, ale vy jste se mi tam jako, kdybych si z těch tří Rousek, Bujnoch a Dámek měla vybrat, tak byste to byl vy. Ale tak vy jste inteligentní dáma. Druhá věc je, já jsem o tom čet, já si o tom někdy čtu. Zaprvé ženy inklinují velmi často ke grázlům. Nesmí to být moc velký vrah, zabiják, ale to takový grázl, je to příslip romantiky. No proto jste mě přitahoval v tom. No filmu. A já to vím, ty holky taky. Fuh, no ne, ne, no, no. Mě tak napadá, jestli si neprohodíme místa, že byste si... Já, že bych to chvilku tady hostoval. Já vím, ne, ale tak to je ta magie, že
samozřejmě to neplatí univerzálně pro všechny ženy, a část žen má určitou romantickou představu o tom chlapovi, když není tak úplně šprt, jako nebo tenhle ten primus. No, to je jedna věc. Druhá věc je, že v určitém věku se ty lidi poznají, ale to jsou trošku jiný lidi. Oni v průběhu let se změnějí, proto se taky často rozejdou. No. Tak byste se poznali v pravou chvíli. Tak snad jo. Já si myslím, že kdybychom se pokoušeli se dát dohromady dřív, takže nám to taky... Taky ne. No s tebou určitě. Měřítka se mění, člověk samozřejmě na svých nárocích nabírá s věkem. Ubírá, nabírá. Myslím si, že jako v některých věcech jo. Chápeš, co správně řekla? Ano. Dobře. Pardon, mě to uniklo, já jsem jediný, kdo to neslyšel. Jako, protože ty důležité věci se vytříbí a zůstanou takový ty nejzásadnější. To, že jsi krásný, to všichni víme. Ale jde o to ty důležité charakterové věci přece, ne? Mm-hmm. Ale ono to vyznělo, že vlastně si sednou jenom z toho důvodu, že už nejsi tak náročná, jako si kdysi bývala. Ne, tak to nemělo. Že jsem taková znouzecnost. pořád dobrý. Já si dám nohu přes nohu. Můžou chlapi ještě dneska? Jo, můžou. No zatím jo. Ale je to věc času. Ne, ale pořád lepší být znouzecnost, než něco negativního. Za prvé, za druhý, ono nemá cenu potom tak moc pátrat. Důležitý je, že to tak je, že jo? A hlavně, že to funguje. No, ale to taky, víte, ono, i když herecký páry není nic neobvyklýho, ono to má svou... Totiž to si nikdo neuvědomuje, to já vždycky dávám jako příklad. Herec s herečkou se potkají na nějaký roli a každý den od 10 do 2, třeba 6 neděl, zkoušej ráno od 10. Lásko má drahá, ty moje nádherná nádhera. Ona říká, však ty můj koloušku, na tebe jsem čekala. Si říkáte 2 měsíce denně od 10 do 2, tak se nedivte, že zkuste si to představit u vás v práci, že přijdete k náměstkovi, u kterého jste sekretářka, a on řekne, tak si lehni, Andulko, a zkusíme si to. A budete si s náměstkem takhle tam dělat v kanceláři. Za měsíc jste v sobě. To má strašnou sílu. Proto ty herci chudáci jsou tomu vyhozený. Tam pak ovšem taky zkouší zase s jinou herečkou. Nebo s jiným hercem, že jo. A ona najednou zjistí, že má smysl pro úplně jiný projev. Ale to, že si rozumíte, i najvyště je taky vždycky vabank. Někdy to tak je, někdy to tak není. Tak zatím to tak bylo vždycky, tak snad to... Jo, ne, to už vám vydrží, jo. Ne, to od začátku by nešlo. Ale tenhle ten vztah, co se vyvíjí jaksi pomalej, tak možná jsem to i někde četl, že on má jako lepší trvanlivost, protože se ty lidi, že to není ten úder. No. Já vám budu dávat poznatky, čím díl budeme spolu, jak to drží. Ne, tak mě to je jedno, u mě ty ženy neodolaly, to byl vždycky náraz a... Oni nechtěli čekat ani vteřinu už. Pálili mosty a chvátali jako. To je taky případ od případu, no, tak každý, co má v sobě, že jo. No a tak, co vy máte jako takovou společnou, máte ještě nějakou společnou relaxaci taky s vaší paní, když jste v divadle. Teďko vyhrajete v oba v městskej. Ano. To je další trošku. Co je v domě, to je pro mě evidentně. No, no a vy jste teda hodně spolu pořád. Hodně a vůbec mi to nevadí. No zatím. Jako nějak vzácný, ale doufám, že to taky vydrží. A no, doufáme všichni, to jako je základ lidské existence, ale třeba ty role doma máte taky nějak rozdělený, nebo je to takový spontánní, no. Myslím, takový to, kdo o čem rozhoduje, nebo si tak jako... To proberete a pak se nějak domluvíte. My oba velíme doma, což oba je trošku náročný a taky jsme oba šéfkuchaři, což je taky trošku náročný. A nikdo nechce dělat vždycky tu druhou podřadnou práci, takže v kuchyni musí být vždycky jenom jeden. Nás oba baví vařit, ale musí vařit jenom jeden. Jo, takový podřadná práce je takový to... Holoubej mrkev třeba. No, to jsou strašný úkony. No dobře, ale že oba velíte, no a když jde o nějaký rozhodnutí, takový důležitý... Tak to trvá dlouho. Jo. Mm. Ale doberem se tomu vždycky, jako pak ustupujeme samozřejmě, ale nějak máme oba potřebu být tou autoritou v tom vztahu, což trošku naráží. No, no to naráží tam, kde o to, kdo vyhraje nakonec. No. Ale tak je pravda, že na druhou stranu od toho je mládí, abyste si to domlouvali, lepší, než abyste to zjistili později. Já už tuším.
No ne, a teďko dneska je spousta těch moderních prvků, že jo, v tom životě mladých lidí, který já tak dobře neznám, ale je řada jich, teda samozřejmě oni jsou, oni se týkají hlavně těch, co jsou ještě mladší než vy, ta generace Z, X, Y, já nevím, nekonečno nebo co, ale jsou některé věci, které jsou úplně nový z hlediska generačního, třeba na rozdíl proti tomu, co zná nebo zažil váš tatínek. No tak určitě sociální sítě, podle mě. Jako to nemyslím, to... myslím tak jako v globalu v tom soužití tady s partnerkou, se ženou. Tak myslím si, že si akorát ženy teď mnohem víc vážíme, podle mě, nebo jako nemyslím, že by si tatínek nevážil, ale že ta rovnoprávnost už je nějak zajetá. No tak já myslím, že tam ženy dosáhly výrazných výsledků a úspěchů. Jinak si nejsem vědom nějakýho prvku, myslím si, že láska a vztah je pořád stejný, takže tam asi nějak moc modernizovat se nedá. No ne, ale ono to není ani modernizace, jako jsou takový, teďko, podívejte, ty poslední trendy jsou, že se ženám nemají odvírat dveře, protože to uráží. Tak to třeba dělám. Tam, no tak to asi... koukejte nechat, protože ty mladý holky vás za to nakopou do zadku, že ona si umí otevřít dveře sama a sílu na to má taky. No já to sleduju, abych nebyl za starýho vola, že jo, takže já když přijdu s mladou holkou, který říkám, no tak dělej, odevřu. Prosím vás, já jsem koukal, tak vy jste byla kdysi druhá v Superstar, že jo? Ano. A pak jste koukal, vy jste byla 3 roky na Slovensku, tam jste měla nějakého partnera, ne? Ano, a dokonce ze Slovenska jsem ještě povýšila a žila jsem nějakou dobu v Maďarsku. Čili vy jste šla na jich, jako? Ale, no. A pak jste se, a vy jste to šla s tím partnerem slovenským na to, do toho Maďarska? Ne, já jsem po 3letém vztahu na dálku naznala, že ten správný čas a stěhovala jsem se po 3 letech na Slovensko. A pojďme, můžete mi vysvětlit vztah na dálku? Já bych nikdy nevěřila, že něco takového zažiju, ale musím říct, že jsem byla tak časově zaneprázněná, že vlastně ten čas mi hrozně utíkal. A bylo to vlastně jako, byl to takový adrenalin, bylo to vlastně jako hezký. No ale jako, jak to probíhá? Jako no, jste pořád ve vlaku, v autě, v autobuse, pořád cestujete. Jo, tak vy za partnerem, partner za váma. Hmm. Musí se to kombinovat. No tak ona tam je výhoda, že vlastně víc času je to cestování, než je samotný ten vztah. Čili on nikdy nezevšední, nebo neměl by teda. No ale tak jak je vidět, po 3 letech už to jako nebylo. Po 7 vlastně skoro. Cože? To stalo. Skoro po 7, nebo tak na dálku, ale potom jsme spolu ještě žili nějakou část. Ne, tak dlužno říct, že ty 4 roky byly právě v tom vlaku. 3 roky byly reálně. Jo, z toho 7letýho vztahu dá se říct, 4 roky padly na cesty. No. Ještě, že jinak by to skončilo za rok. Že? Možná, to je pravda. No, tak to se chtěl vědět, aha. No a tak jste se zase vrátila do Prahy, jste se vrátila z Maďarska. Ano, vrátila jsem se do Pardubic, protože vlastně do Prahy mě v tu dobu nic netáhlo. Ani no, ono je tady plno taky, no. Ani žádná práce, ani vlastně jsem tam nikoho neměla, nebo tady. Takže jsem šla do Pardubic, kde mám část rodiny. Tam jsem nějakou část, nebo asi 2 roky jsem tam byla. No, ale ta práce, zpívání a všechno mě začalo volat zase zpátky do Prahy, takže teď jsem tady. Já už taky ne. Já nevím. Já už taky ne. Já to totiž nerozhoduju, ale prostě jste tady, ale ono o vás pořád píšou, že jste. No, tak ve dvou vlastně vyrovnáme tak třeba Martina. Jako. Ne, to ne, ale tak ona v showbiznisu už je nová dvojice, tak vždycky, protože to je událost pro bulvár, protože tady se skoro nic neděje v té zemi, jak je malá a tak všichni všechno o všech víme, no tak ten bulvár pak je šťastný, že má co vůbec jako sdělovat, tak se to dostane do všech médií. Ne? Pak je ještě šťastnější, když to třeba nedopadne. To je lepší, to lidi čtou víc. No samozřejmě, no tak tam je vždycky šance nejdřív tam toho hodně dát teďko a čekat. Oni pak čekají. No a mezi tím už mají samozřejmě nějakou úrodu z minulých let, tam taky byli na svatbách a všude. Ale to, tak to je bulvár, to je jako zase na druhou stranu nic proti bulváru. Je to tak. No a vyhrajete teďko taky v muzikálech tady přece několika, ne? Teď nově studuju muzikál Bestiář. Bestiář? Ano, na motivy Barbary Nesvadbové. Teď jsme vlastně čerstvě začali zkoušet, ano. Což je zajímavý, protože já jsem hrál ve filmu Bestiář Ireny Pavláskový. No. Aha. A takhle se to, takže já můžu radit, jak se to má vlastně. Jako... A tady je vidět, jak ta země je malá, vidíte to? Jo. My začínáme hrát všichni v jedné věci, jenom se to tak jako motá.
a hrál v tom děda, bude to hrát táta a ty potom tom budeš hrát taky. A dokonce tu samou roli, anebo se to posune, budeš hrát dědu a on tátu a takový. No tak je to malá země, tak se to tady tak jako... No takže to jste začala zkoušet? Ano, Bestiář, pak tedy hrajeme prezidenty ve Strašnickém divadle, ale taky s tím... Říkaj, máš tady vlas. Jo, taky s tím představením jezdíme zájezdy. Můj. A pak ještě... A pak tam ještě vlastně ve Strašnickém divadle hraju Tři letušky v Paříži, to je taky i zájezdovka. Takže je toho poměrně dost. Co je fu? Dobrý, nic. Jo, no. On tady začal gruntovat svoje vlasy. Ty seš dobrý. Už je to pořád. A když jsi sem šel, proč si neumáš hlavu, když jsi sem šel? To nebylo ze mě. Nějaký psí chlup, nebo se můžou psi asi předpokládat. Kočku, tak... Ty máš doma kočku, to jsem viděl. No ne, tak tady se začneš věnovat vlasům teďko, zrovna místo, abys nenápadně přešel to, že ti odcházejí. Ty se furtáš na něco jí, já tady mlčím, tak asi tak mám čas tady sbírat. Já vím, ale tak by bylo naprosto nežentlemenský, kdybych tady s paní nemluvil, ne? Je to v pořádku, že no. Si hovoříš. Děkuji. Ještě... No tak, ale to je tak jaksi něco zvláštního, že tam se musí dát na ten výzkum a vývoj, který... k tomu má nějaký základ. No a když probíráte tyhle ty historky, tak jaký jsou, máte na to ohlasy nějaký? Po většinou bych řekla docela pozitivní. Docela pozitivní. A co mě teda překvapilo, takže hodně jsou ohlasy od mužů. Já jsem předpokládala, že jediný dva muži, kteří ten podcast budou poslouchat, bude můj partner a kamči manžel. A není to tak. Není to není tak. Není to tak, je jich víc. Ne, já o tom nepochybuju. No, ono to má v sobě i příslip toho tajemství, to jsou pindy od někud ze světa, kam se ten chlap tak nedostane, nebo se o tom tak často nemluví, nebo to zná jenom z toho porodu. No. A je to taková trošku jaksi pro něj uzavřená oblast, tak si říká, že se od vás dozví. Témata otvíráme, nebojíme se o tom mluvit. A proto to jsem si všiml, že jako mluvíte o čem. No a proto naše heslo zní, jako, že neumřeš blbá nebo neumřeš blbej a vy dneska budete oficiálně první, kdo bude mít náš merch s tímhle, s tou hláškou. Neumřete blbej. Jsem za prvé hrozně rád, že jsme vás sem pozvali. Ne, to jsem rád samozřejmě, ale tak děkuju moc krát, neumřu blbej. No, to se nedá vyloučit nikdy, protože ono je to hodně, co člověk vlastně by měl vědět a pořád zjišťuje, co neví. No, ale tohle mě to taky jako přijde něčím lákavě napínavý, že a v autě, když jedu, tak já si pouštím takhle podcasty, tak je to příslib něčeho, takového zajímavého, extravagantního. Ale nesmí to být tak moc brutální, já jsem jaksi cudný člověk. My taky. To jsem si všiml. Jsem si všiml. Jste dvě cedulky. Ne, tak ta míra je pro mě důležitá, ale já si to rád poslechnu. Co byste mi tak doporučili z těch dílů? Teď máme nový díl. Prostě pipiny. Je prostě pera, už jste asi slyšel, takže... Pera ne, ne. Ani se nebudu pouštět. A možná pro vás bude třeba zajímavější téma prostě pipiny. No. Prostě pipiny. Mm. A to je o čem? To je... Tam se třeba dozvíte, jaký je rozdíl mezi vulvou a vagínou. Schválně, jestli byste věděl ten rozdíl. Zhruba jo. Zhruba. A nerad bych se do toho tady pouštěl. V pořádku. Máte knížku? Můžete? No ne, vy mu říkáte, že to je zajímavý díl. Jako je tenhle, zajímavý, ten... ano. Jo. Mm-hmm. A to je v tom... Podcastu taky. No ale v tomhle díle pipiny? Jo. No, já se ptám, který díl mi doporučit, tak tohle je prostě poslední. Pipiny. To je poslední. No a pak je nějaký hitovka, ne? Takový, je... co se povede trošku líp než ty druhý. To byl asi úplně první díl, jako v čem chodit na gindu, protože hodně žen řeší, jak tam má chodit jako oblíkaná. Ano, ano. Řešíme, že jsme třeba od malička, říkám to úplně stejně, jak v tom podcastu od té puberty, když jdeme na gindu jako holky, tak si většinou bereme sukni. Ano. A já jsem pak zjistila po své vlastní zkušenosti, že to vlastně vůbec není nutný a je to jakoby jenom pro mě, jako pro tu klientku, pro tu pacientku, abych se cítila dobře. A otevřelo to strašnou debatu mezi lidma, jako jak mají chodit na tu gindu a to, a jako doktor vím, že mě to je úplně jedno. Jestli přijde v kalhotkách, jestli přijde na hata. Jako... No jasný, no.
Já takhle chodím k doktorovi taky v čemkoliv. Jo. V sukni nebo jako to, no. Ale my nemáme tu možnost tý sukně. Teda máme, ale no, pak vás podvlečou na psychiatrii. No, no a tak ten první díl byl asi taky překvapením, že přichází podcast takovýmhle jaksi zaměřením pindy z gindy, to zní lákavě, že jo. No a už vám taky, a jak na to reagují vaši partneři nebo manželé? No, můj partner mi tvrdí, že toho poslouchá ten podcast, ale už... Když dělá zkoušky, tak neví nic. Ne, já ho neskouším. Ale 2 roky jsem zasnoubená a furt nic. To bude nějaký takovej Lev Ondráček, no? 2 roky jste zasnoubená a nic? No. A nic. I dítě jsem. A dítě máte? A nic. No mám mě totiž, takže to... To bude ono. Jakože vy máte kolegyni, jo? No ne, no to ne. No to byste měli vědět, čem může být ta příčina. No to asi bude téma na další díl. Na další díl, který může být už hodně osobní. Jak on se jmenuje křestním jménem? Láďa. Láďa. Příští díl může být Láďo. Jsi se posral, ne? Může být. Ne, šťastná. Decentní paní doktorka. Ne, ta už je vdaná, ta už má klid. Já už to mám za sebou. Jo. No a váš manžel, co tomu říká? Radši občas nic, ale poslouchá nás opravdu poctivě a pak mi většinou jenom řekne nějaké svoje poznatky, jako co je v pohodě, co jako není v pohodě. Jo, ale dobrý. No, jako zvládá, vydržel se mnou ještě. Takže v pořádku. No právě, jestli to nepůsobí rozvratně nebo tak. No. A v práci? To já bych se vás trošku bál, kdybych byl váš kolega, že mě budete mluvit v tom podcastu. To se bojí všichni. Jo. Ale my tam asi úplně jako takhle, že bychom vyloženě někoho jako zmiňovali. Jako asi se v tom možná někdy někdo najde, že tak jako řekneme... Jo. Nějaký příběh a pokud to poslouchají, tak se v tom jako najdou. Ale spíš si řeknu jako aha. Vy pracujete hodně s tím aha. Jo, aha moment, to je prostě jako to. Aha moment, to je váš trhák. Jo. Trhák. No tak jako to trošku chápu, ale to okolí práce, rodina takový, třeba rodiče a tak. No, moje maminka se hrozně těšila, až ty podcasty začneme dělat, když jsem jí to tak jako nadšeně vyprávila a do dneška naštěstí neslyšela žádný díl. A jako byste jí rozbila rádio, nebo? Ne, já jsem jí jakoby neukázala, jakou aplikaci by si měla stáhnout, aby to mohla slyšet. Já už se teda trošku potom pídila, ale naštěstí to ještě vy o tom nestojíte, aby to slyšela? No, ona mi pak říkala, a o čem jste měli dnešní díl? No. A já říkám, víš, mami, já úplně nevím, jestli se o tomhle s tebou chci bavit. A mamka, takže to bylo sprostý a já trošku. Ona, já jsem si to myslela, když jsme ty díly jako sama od sebe nechtěla pustit, tak já to poslouchat nebudu. No to tak bývá v rodinách, to je normální. Tak maminka má jiný vkus a jiný gusto, to taky. A je lepší, když to neuslyší, protože by to proplakala třeba. Třeba. Já to znám ze svých případů. A vy taky to máte podobně, že rodina to... Ne, maminka poslouchá. Poslouchá, jo. A píšou vám někam, máte nějaký kontakt tam na to, kam vám můžou psát lidi? No, lidi nám většinou píšou na sociální sítě. No, jo. Na sociální sítě. No a jaká reakce je tam? Myslím, jestli se vám ženy hlásí s tím, že... Většinou pozitivní a většinou nám k těm tématům potom píšou nějaké svoje příběhy, nebo my chceme někdy, když vymyslíme téma dopředu, tak aby nám psali dopředu svoje nějaké zážitky, které tam pak sdílíme třeba v tom podcastu. A víceméně je to jako kladný, no. Někdy nám někdo napíše, že se to nedá poslouchat, že to je jako to napíše každý. 13-letý pubertěčky, který se... Nebo že třeba moc funím, ale nevím. No, nebo že se moc smějeme. To máte blbě mikrofon pod nosem jenom. No, to už. Musíte si ho dát dál a bude to dobrý. Ale my jsme tady vůbec neřekli, kde to je, kde vy to pracujete. Ty máš naučený celý ten název. My společně pracujeme v Krajské zdravotní v nemocnici v Chomutově. Tam já pracuji teda jako lékařka a Klárka jako porodní asistentka. Porodní asistentka. A vy jste jako lékařka na gynekologii? Mm-hmm. A kdybych měl problémy? Jako můžete na sexuologii ke mně přijít.
Jo. No jasně. Jo, vy to máte to ještě, je... ještě k tomu dělat. A tam to jste Benjamínek, říkáte. To já chodím k profíkům. Ale takže bych vám třeba něco vysvětlil já tam. Já budu jedině ráda. A vy máte ještě sexuologii, tak to se vám to trošku tříští, ne? No to právě se krásně doplňuje. Jo. A v sexuologii jsou nějaký nový poznatky teďko? Neřekla bych úplně nový. Nebo trendy? Nějaký. Co ty Zetka, jak jsou na tom? Zetka většinou asi chtějí být teď něčím jiným, než normálně jsou, ale s tím já jsem se zatím ještě jakoby nesetkala. Já mám na starost teď tuhle z tu chvíli erektilní dysfunkce a ztráty libida. Erektilní dysfunkce a ztráty libida? Jsem měl oboje, ale už je to dobré.